a jsme online. Zdravím vás a vítám vás na prvním streamu letošního jarního Fotoškoda Festu. E, začínáme z Vostra s Františkem Ortmanem. Čau Františku. E, ahoj a já jsem teda z toho, teď jsem se to vlastně dozvěděl, že to je jako úplný úvod Fotoškoda Festu, takže tímhle vlastně bych chtěl všem popřát e, super zážitky, jako, protože ten festival je skvělý. Budou, zážitky budou stoprocentně celý den je nabitý akcema, streamama, besedama, workshopama. To určitě znáte, kdo koukáte, jak jste zaregistrovaný, takže nebudeme to zdržovat, jdeme na to. Připomínám, pište do komentářů, do chatu, pište dotazy. František pro vás má přichystanou soutěž, k tomu se hned dostaneme za chvilku. A cokoliv vás bude zajímat, co byste od Františka chtěli vědět, tak Jo, Od, odpovíš? Určitě rád, moc rád. No tak jo. Tak e, Františku. Tak já schválně jenom k tý soutěži. Tak, tak Abychom to rovnou odpálili <laughs> z ostra, ano. říká Ludik. Takže e, my si tady jako téma tady toho našeho vyprávění by mělo být e, vlastně, jak já pracuji na cenách anděl, což jsou taky asi nejvýznamnější e, ceny, které se předávají lidem, kteří dělají v showbiznesu e, všechno okolo muziky a já už několik let k tomu se dostanem, se tam snažím dělat trošku časové fotky, to znamená, že tam stavím nějaký studio. A ta moje otázka, a vlastně přinesl jsem ceny pro vítěze. Asi to radši nebudu otvírat, protože to na nějaký legální stránce. Jo, ne? Tak já to otevřu na nějaký legální stránce, aby. Tak já to otevřu počkej, tak třeba, tam, tam třeba mohl Jo, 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 tak třeba tady, tady to můžeme ukázat. Jasně jo. Takže tohle je knížka, moje knížka portrétu, je v tom přes 100 portrétů lidí, který vlastně milují tetování, čemu jsem se jako několik let věnoval a mám dvě, aby to bylo vyvážené, aby mohla vyhrát žena i muž, anebo třeba dva muži, nebo dvě ženy, to já vlastně nevím. To A... Prostě... No, povídej. A... <laughs> ta kontrolní otázka, nebo ta soutěžní otázka je, kolik světel Fomei jsem při letošním udílení cen Anděl používal ve studiu, který jsem tam postavil. K... A teď tam máte ten chat, jak tam napíšete, tak asi nej Tak první, první dvě správní odpovědi? Tak. Dobře. A ještě bude doplňková vlastně, jakou technikou jsem fotografoval na letošních cenách Anděl, protože o tom se asi taky budeme s Luďkem bavit a je to vlastně každý ročník, jak se ta technika vyvíjí, tak vlastně pracuju s jinou technikou a letos to bylo s tou, s tou vlastně jako vlajkou lodí té jedné žluté nejmenované značky. To ta už je jasná dopředu. No tak já jsem takový, je hezký den, tak trošku ty nápovědi. To, to je, taková jako mimo soutěžní otázka. Ta, to je mimo soutěžní. Soutěžní otázka je teda to, kolik světel Fomej František používal při letošním uh, předávání cen Anděl. Jo? Perfektní, tak. Tak. No a, hele, to by to tam sluší, člověče. Jo, jo. Hmm, to nevím. Ne? No, už stárnu asi taky to vypadá. <laughs> dřív Hele. jsem měl tmavé vlasy, no. No, já dřív měl vlasy. Jo, to je <laughs> <laughs> Tak, Hele, je to v ocenách, eh, v ocenách anděl. Jak se člověk dostane k focení předávání cen anděl? Eh, no, tak jako ta moje cesta už je strašně dlouhá, že s tou fotografií. Už je to přes 30 let, co se tomu profesionálně věnuju. A už kdysi v mých začátcích, že jo, moje začátky jsou někde v 90. letech, kdy jsem začínal svoji jako profesionální kariéru jako fotoreportér e, v jednom nejmenovaném časopise, který má... Klidně můžeš jmenovat. Jo, Klidně Reflex nejmenuj. se to jmenuje. Tak vlastně byl jsem úplně u zrodu, vlastně už v druhém čísle tohle časopisu jsem měl titulní stránku, což mi bylo 20 něco, jako 20, asi 4 let, no, takhle nějak. Ve 24 si měl titulku. Jo, jo. A, a vlastně tak to jsou ty počátky. A já celou dobu jsem tak trošičku jako inklinoval k tomu, protože tenkrát ta potřeba jako dělat ten obsah těch tištěných médií byla jako obrovská. A vlastně žádné fotografie jako moc neexistovaly. Nebyly žádné fotobanky, kde bys něco mohl nakupovat. Že? Tak jako hmm. bavíme se doba ryze analogová všechno vznikalo, přicházeli noví lidi na scénu, jako ve všem, hmm. politikou počínají, showbusinessem konče, tak vlastně já už tenkrát jsem jako stavil jako jedno malý studio, větší studio, pak největší studio, jako úplně co bylo v Praze, že jo, e, co jsme dělali s Pavlem Brunclíkem a s Romanem Kelbichem jako v Ase, což měl já nevím 500 metrů čtverečník, že jo, takže jako obrovský. Hmm. No a vlastně celou dobu mě to táhlo do z těch jakoby věcí a Ceny Anděl vlastně jsem taky jako ze začátku fotil čistě jako fotoreportáž mm -hmm. a pak jsem přišel vlastně za ludskou Hájkovou s Matyášem Vordou, který ty ceny jako pořádají a vlastně dělají celou tu produkci a Matyáš dělá kompletně tu vizuální stránku, která ven. a přišel jsem za nima s tím, jestli by se jim nelíbilo, kdybych si postavil studio, kde by vznikly trošku jiné fotky, které nejsou jako zaplavený tím plevelem, jako reklamním, jako reklamním plevelem, mm. jako na tom pozadí, což je logický, tyhle fotky jako musí vznikat, Jasně. ale potom je jako fajn, když ti vznikne nějaká fotka, včetně teda té ceny, když ji získáš, ale která je vlastně čistá, mm. kterou pak můžeš jako používat nejen ten večer. No a vlastně Luce i Matyášovi i dalším lidem z té produkce se vlastně ten můj nápad jako myslím zalíbil, což se bavíme v roce 2019, no, my jsme se o tom bavili 2018, 2019 jsme to zrealizovali, tenkrát ve fóru Karlín, no a já jsem tenkrát si pamatuju, já jsem takový ty, na ty notísky a všechno si to maluju, tak jsem vlastně namaloval takovou první skicu, jako, kterou jsem poslal ty značky můžu říkat tady, že jo? Cokoliv. Jasně, takže jsem to poslal ale uh, do Hradce. by tady být moc prostý slova, protože jo. to je rovnolé, no. ale, ale jinak my nejsme veřejnoprávní, my jo, si můžeme říkat, co chceme. Tak to je skvělý, tak. <laughs> to je výjimečný. No a vlastně jsem to poslal do Hradce, protože kdo sleduje moji práci, tak ví, že už delší dobu jako spolupracuju s Fomej, který vlastně jsou podle mě jako v tom, co dneska produkují, hodně unikátní. A oslovil jsem je a zavolal mi tenkrát René Tomajdes a říkal, jo, skvělý jako vlastně nápad, pojďme to zkusit jako společně zrealizovat. Mhm. No a vlastně Jestli by to šlo, že bys ukázal fotku Reného a mohu, jak, jak jsem ti dal, jako... Tady. Tak, tohle je René uh, a já, ale to není z toho prvního vlastně fotografování, uh, ale to je jenom takový, aby jsme věděli, že jo, kdo je René a, Ještě a vidíte mám, tam toho Anděla. pokyn zražuje, že nevidíme? Nebo vidíme? Vidím. Mm -hmm. Já mám puštěnou tady, puštěnou tady fotku. Tak to tam necháme, zkus to rado naladit. Omlouváme se technický potíže, je to první s tím, jak jsme říkali. Nicméně, Františku, povídej, fotka Jasně. se tam za chvíli objeví. Jo, jo, úplně v klidu. Takže vlastně tomu renému René se mnou tak jako prokonzultoval to, co já bych si představil: představoval, jako, jakou jejich techniku bych na to chtěl použít, a tím, že já jsem vlastně vyrůstal na klasických zábleskových lampách, mm -hmm. tak samozřejmě celý ten setup jsem postavil na tom, že jsme používali, myslím, že tři hlavy tenkrát, mm -hmm. záblesky s obrovskýma oktagonama jako 1,80 m průměr, něco jsme si tam připravili. Vlastně až zprovozníme, až uvidíte ty fotky, tak vám vlastně ukážu ty úplně první fotky, které jsme tenkrát v tom fóru Karlín e, vytvořili. Mm -hmm. Což e, vlastně byli jsme takový jako. Povídej, já to jenom tady zkusím, Takový jako průkopníci. Tady e, bylo to takový jako hodně pionířský. Tenkrát to studio, grozná fórum Karlín, tak vlastně je to taková jako, řekl bych, velký barák na eventy, na koncerty a teď tam najdi nějaký místo na takhle velké akci, kam přijdou jako stovky lidí, hmm. aby si byl jakoby v centru dění, ale přitom si jako a měl tam to studio, jo. Což vůbec jako to je věčný můj jakoby boj uh, urvat si ten prostor. Ten životní prostor. Ten životní prostor, ten životní prostor toho fotografa, aby si jako hrozně důležitý je... Bejt skutečně v tom absolutním jakoby centru dění a přitom tam jako nerušit. Tam jako odhaduju, že e, to je o té atmosféře, ty lidi potom podle mě, e, ty, který, pro, který portrétuješ, e, tak jim svítí z očí přesně to, co se tam teďka zrovna děje, že? než když je odtáhneš někam úplně Tak to spadne, úplně mimo. Tak tomu spadne řemen, hmm. přesně hmm. jak říkáš. Jako je hrozně důležitý, jako vlastně, Strašně moc portrétů vzniká v podstatě v zápětí po tom, co ty lidi jsou oceněný a, mm -hmm. a nebo některý lidi, já už třeba fotím, když přijdou do toho sálu a v těch lidech vidíš to jako obrovský napětí, protože přeci jenom je to asi nejsledovanější věc, co se týká toho hudebního showbiznisu, která tady jako vůbec je. A, víme to sami, když jsme ještě, já jsem kdysi taky soutěžil v nějakých fotografických soutěžích, ještě, myslím, je to třeba naposledy před deseti lety, tak přeci jenom jako, jako nominace je jedna věc, ale pak když tu medaili držíš, tak je to trošku jako jiný pocit. Mm, mm. A to vlastně mm, je tady úplně to samé. Jako je fajn být nominovaný, sedět tam v tom sále, většinou jsou ty nominace jakoby ve tří lidí ten finálový večer. Mm -hmm. No a to, když to pak jako ty si opravdu tu sochu, která je ještě mimořádně krásná, já nevím, jestli víte historii té sošky Anděl, tu dělal Jadda Rona, jako člověk, který ho jako hodně cením, mm -hmm. jako sochaře, který i po Praze má spoustu zajímavých eh, soch, což mu tadyhle France Kavku třeba, eh, tak eh, vlastně je to moc hez, hezká i věc, a samozřejmě je to nějaký jako úžasný jako ocenění tvojí práce, že? takže a tohle všechno tam vlastně je a pokud zachytíš tu euforii jako vlastně hned v zápětí, což se mi letos několikrát jako podařilo, a tak jako s tou mám i já jako velkou radost. No. Mm -hmm. Tady něco probíhá okolo mě, že <laughs> jo. trošku jsem s toho... Ně, ne, nějaký... buď, buď v klidu, hele. To, je, to je normální. Jo. Jo. Tím, že to je první stream, jo, jo. tak e, vždycky se musí vyskytnout nějaký šotek, Myslím. ale e, kdo sledujete naše streamy pravidelně, tak víte, že za kamerou to, co vy nevidíte, tam je rado a rado tohle to dělá každý týden. Jasně. A, e, v pohodě, já jsem teď nahrál... E, problém vyřeší, jo? Já jsem teď nahrál na svůj Instagram tady storíčko, kdo sleduje, stačí napsat moje jméno a uvidíte to storíčko, jak to vlastně přede mnou vypadá, e, co se tady odehrává a teďko e, rado zmizel. Jo, rado se tam hrabe v nějakých krabicích. <laughs> Takže a. vy nevidíte ty fotky, o kterých se bavíme, což ale... mě mrzí, ale třeba já věřím, se, na... že já věřím, že, se, že, se, že se dostanou. Hele, jen tady proběhnu pár pár komentářů, které nám zatím dorazili. Petr Hněvsa, zdraví z Říčan, zdravíme do Říčan. Zdravíme, říčany. Jan Berousek, už vás slyším a zdravím z hlavního nádraží v Praze. Tak zdravíme na hlavní nádraží, což je zhruba tímto směrem, půl kilometru asi tak. Tak, tak to, je, to je vynikající. To je krásný. Fomej, zdravíme. Já ti zdravíme. do toho jenom skočím. Městejčko tady znafý. telefonuje, David Horvát kamarád, který natočil video z letošních cen Anděl. Já ten telefon teda nemůžu teď zvedat, to je jako, promiň Davide, ale možná si pustíme i to video, abyste viděli a vlastně se to váže i k té soutěžní otázce, protože na tom videu uvidíte, kolik těch světel Fomej jsem letos používal. No, jestli moc nenapovídáš. No, ale <laughs> uvidíme. Rado vyřeší všechny možné potíže. Pracuje opravdu. Jo, Vy to jo. to nemůžete prvně. vidět, ale ten tam teďka se mu kouří z hlavy. A další pozdrav je Fomej z Hradce Králové. A hele, Pavel Pližinger, zdravíme Pavla, píše Z9. To je taková ta doplňková otázka. To je ta doplňková otázka. Jo, jo. No, k tomu se asi dostaneme. Dostaneme. Takže nebude nic říkat. David Eliáš píše čtyři světla. Hmm. Jo, tak e, pište, no. To je <laughs> super. <laughs> e, Veronika Effenbergerová, zdravím pánové, Nikon z devět Světla bych určitě tak e, akorát. E, sv, světel bylo určitě tak akorát, typuju čtyři. Takže e, Jak už jsem odpověděl kolegovi předtím, pište. <laughs> Pavel Pližinger e, doplňuje počet světel 12. To bychom museli přivést s tou Hradce kamion. Dobře, tak to taky nebylo. <laughs> Martin Langer. Eh, na, světě, eh, na světla je dobré se podívat na nákres a pak eh, příběh na Instagramu. Hele, to je nápověda. Skvělé. Takhle no. bych na to šel taky. <laughs> Lubomír Tkačík. 15 světel. Tak to už víme, že nebylo ani 12. No ale mohlo to být 15, když to nebylo 12. <laughs> Kolik tam bylo kamionů světel? <laughs> no, byl to jeden tranzit. Jeden tranzit, ale ten velký tranzit. Nebo myslím, že se to nemenuje tranzit, že se to jmenovalo jinak to auto, ale prostě bylo to velký auto, velká jo. dodávka. Takže jeden a světel? Mm, pište. Jo. Zatím, zatím nejsou žádné. V okamžiku, kdy zvednu knihu, máme vítěze. Dobře, zapište, zatím, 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 zatím nevíme. No, eh, Františku, takže eh, ty se vlastně k těm. Eh, k těm, k předávání cen, Anděl, já nechci jenom těm Andělům. Jasně. Ale e, dostal jsi se vlastně tím, že e, dlouho, dlouho fotíš e, známí lidi a především ale muziku, je to tak? Já to mám v takových, jako jak jsem říkal, já to mám v takových vlnách, jo. To je vlastně tím, že už to dělám m, 30 let, trošku možná díl, hmm přes 30 let, 32, 33, myslím, letos slavím takový Kristova léta. Mám vlastně letos profesionální fotografii. Když profesionální bereme, že vlastně za to dostávám nějakou odměnu a tak když k tomu přistoupíme, jak je to letos 33 let, co vlastně... Eh... si dostal nějaký kačky. Jsem dostal nějaký kačky a vlastně od té doby jsem eh, musím zaťukat, nikdy nic jiného nemusel dělat. To je pěkný. No a tak před těma zhruba 30 rokama, pochopitelně, že to byly filmy. Jasně. Kdy jsi přešel na, na digitální foťáky? E, tak, když jsem přešel na digitální foťáky, tak na digitální foťáky jsem přešel, e, myslím si, že to byl rok a teď určitě... Tam je spousta lidí, kteří to sledují a vědí hmm. e, ty technické údaje. Já vám řeknu, jak se to jmenovalo. Jo? Ten můj první digitální přístroj, který jsem si koupil vlastně díky přání tenkrát Karla Svobody, hitmakera, ze hmm. kterým hmm. jsem tenkrát dělal na velkém projektu, na velkém muzikálu, ze kterého jsem dělal knížku, a ještě jedné reklamní agentury. Vlastně na světě se objevily první digitály a tenkrát ten art director z té reklamky říkal, jo, tenhle tender jako můžete vyhrát, ale musíte mít ten digitál. Mm -hmm. A my jsme tenkrát právě do toho studia ASA koupili digitál, který se jmenoval, ta stěna se jmenovala DCS 560, Kodak. Kodak, ano. Mm -hmm. Bylo to nandaný na těle nějaký jako zrcadlovky kinofilmový. No, oni to, oni to dělali ve dvou verzích s bajonetem Canon, s bajonetem Nikon. Tak. A tak ty jsi byl nikoniácký nebo kanoniácký? Nebudu se k tomu jako... Bylo to jedno z těch dvou. <laughs> Tenkrát. A bylo to Dobře něco... Byl neuvěřitelného, A bylo to něco neuvěřitelného, protože asi třikrát za náma jsem přiletěl nějaký technik z Londýna, protože my jsme to používali čistě pro studiovou práci. Mm -hmm. Takže se má. Světla všechno záblesky, všechno čistá bílá. což ten foťák nikdy nedokázal. Mm -hmm. Nikdy se nepodařilo skalibrovat bílou tam. Neustále to bylo růžový všechno. No, to jsem právě chtěl říct, že já když jsem vlastně tyhle foťáky, a to byl tak rok 2002, 2003 si myslím. Tohle bylo 2000, no. No, tak já jsem byl v kousek, kousek později. No, těsně tak, před. Když se mi to dostalo do ruky, to byl, vím, že to byl tenkrát... V Full frame, 14 megáč nebo tenkrát úplně neuvěřitelný parametry. Jo, jo. A přišlo mi, že to jako vlastně táhlo do Fialova. Že, jo, celý to bylo že, úplně, že, že ty jako... barvy byly takový. Ještě jsme k tomu kupovali jako od uh, Apple jako G3 v obrovskou bednu a monitor a ta fotka lezla do toho 5 minut, než se vám ukázala na tom monitoru a mm -hmm. eh, v podstatě dnešní mobil jako eh, z toho vylezou jako větší data, jeho, než mm -hmm. vylezly tenkrát. Já, já si to jako přesně nepamatuju, ale myslím si, že v plném rozlišení ta fotka měla třeba 5 MB, jako něco takového úplně podivného, mm -hmm. málo, jako jo. Mm -hmm. nechci možná trošku víc, ale jako fakt to byl, e, bylo dost No, Tak to byl ten přechod, <coughs> a to si jen že v tom studiu jsme fakt pracovali e, přístroje jako je Sinar, Mamiya, mm -hmm. e, prostě jako středoformáty, velkoformáty. Samozřejmě na reportáže jsem používal vždycky Nikony od FN2, přes všechny jako miloval jsem pak já nevím F5 se to jmenovalo, kterou jsem strašně dlouho jako v, vlastně, pracoval. Vlastně pak už byl jenom F6. -ka. Jo, nic novějšího. No no, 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 no. Ale jako FN2 mám do dneška, tu kterou jsem si koupil tenkrát za je, při první služební cestě, která teda v okolností vedla do Ameriky za jardu a tak vlastně v New Yorku jsem si tenkrát koupil jako, což byla moje první zahraniční služební cesta v roce 92, mm -hmm. takže opět jako bylo mi 24 mm. a půl a letěl jsem fotit Jardu Jagra do Ameriky Dobrý. s plnýma kapsama peněz, protože tenkrát neexistovaly kreditky, takže... A zatkli mě rovnou na letišti v New Yorku, takže jsem to... <laughs> se nezbláznil. Jo, a měl jsem plný batoh těch Orva, který jsem někde dostával jako filmový materiál fotografický a tady na Jumanově v jedné prodejně mi zkovávali holky špulky a u mámy v koupelně jsem si to, to namotával neví, jo? do těch cívek. Jo? Takže... A všude u nás doma byly na oknech pověšený vypnutý fotky, že jo? takže Aha. občas to u nás vypadalo jak... V temné komoře, která jsem se teď dozvěděl, že Fotoškoda teď má krásnou novou fotokomoru, a se U, na to těší. Můžete se tam podívat už? Jo, Martin Škoda mě tam vzal a musím říct, že to je jako úžasný. Je a boží. vytáhnu ty negativy, mm. možná třeba i z téhle doby, a zkusíme to zvětšit. To je, jak všichni víme, tak z těch prvních digitálů jsem našel ty nosiče, na kterých jsou ty fotky nahrané. Tak jako. A na čem to máš? Já to mám, ale jak se to jmenovalo, takové ty krabičky. Který se spali do těch kompaktů. To byly takový ty. Bylo to hrozně byly, velký, široký. To byly, podle mě se na to všechny CMC, no, karty nebo něco takového. Ne, ne, bylo to fakt hrozně velký. Určitě nám bylo. to někdo napíše tady, co to tenkrát bylo. Pak byly teda CDčka, pak byly DVDčka, jo, ale ještě předtím byly tyhle děsně velké věci, jako všechny ty, já jsem to zkoušel Odníst nějakým hackerům, který umí ze všeho všechno dostat. Ty zjistili, že na všem jako je to všechno plný, ale nikdo už to nepřečte. Ani nepřečtou ty CD, DVDčka, nic. Ani CD? Ne, ne, ty, vůbec. Ty. Jenom to ukazuje, je to plný a tam jako najdeš. Hmm, hmm. A vedle toho mám ten archív těch, e, asi to jsou desetitisíce negativů, hmm. a tam je všechno, jak když jste to vyfotili včera. To je neuvěřitelný. Takže to jenom, to jenom k těm médiím, no. protože dneska ty gigabajty, které teď jako vytvoříme těch dát, tak doporučuju neustále to překopírovávejte, něco s tím dělejte, protože pokud to budete mít někde uložený na nějakých fleškách a discích, jednoho dne to tam prostě budete mít pocit, jako že to tam je, ale nikdo to nepřečte. Ale můj kamarád Ajťák říká, že data jsou věc pomíjivá. Absolutně, absolutně. <laughs> Hele, ještě než se dostaneme k fotkám, protože dostal jsem pokyn z režie, že se Radovi podařilo vyřešit problém a už si můžeme promítnout, ale ještě bych s tím chvilku počkal, protože Jestli. když jsme se tady dostali k té technice, hmm. to znamená tvůj přechod na digitál někde kolem roku 2000 zhruba. No ale a nebyl jako striktní, jo? Ještě rozumím, pořád, byl to takový postupný přechod. Tak, tak. A když teďka skočíme vlastně od těch 22, 23 let zpátky do současnosti, ano. Co, co říkáš vlastně za tu dobu na ten vývoj té techniky? My jsme se o tom vlastně před chvílí, před chvílí bavili, že to... No, povídej, protože mně to přijde hrozně, hrozně zajímavé a musím říct, že v tomhle to máme vlastně dost podobný názor. No. To je takový hodně kontroverzní chtěl téma, jsem, možná chtěl pro spoustu lidí. Já slova. No, já bych jen nerad používal. Ale vlastně trošičku možná bych navázal na to, že jsem říkal, že jsem do té Ameriky letěl a měl jsem skutečně, nechci říkat tu částku, a bylo to fakt hodně peněz, po kapsách. Hmm. Takhle smotaný ty bankovky, mimochodem jediná banka, která měla bankovky, dolary, tak byla Česká spořitelná. A dala mi velkou část v dvoudolarových bankovkách, což bylo asi takovýhle, což ještě v té Americe půlka lidí vůbec nevěděla, že existují dvoudolarové bankovky. No, protože byly všechny tady ve sporce. No, asi byli všechny tady. A ten přechod, jenom abych jako se dostal k tomu eh, přechodu z analogu na ten digitál a na to, co je dneska. Hmm. Digitál před 20 lety, a, nebo no, před více než 20 lety a digitál dneska, tak je to jako ty smotaný bankovky a to, že dneska žádnou bankovku nemáš a všechno máš v mobilu. Hmm. Celou banku máš v mobilu, nic nemusíš nosit a všechno máš tady. Tak si myslím, že takhle velký posun je uh, ten digitál v tom to roce ty, 2000 a digitál v roce 2023. Hmm. Já teda, jestli, na to, jako jestli to chcete trošku tvrdší, tak, pojď, pojď. No, tak my jsme se spolu nedávno setkali to můžeme říct, že jo, na prezentaci nového stroje od Nikonu, protože mě ty Nikony nějak zůstaly těch 33 let je pořád mám jako a vlastně mi to jako pořád vyhovuje, jsem jako s tím spokojený, ale teď jsme byli na té prezentaci, že jo, toho nového přístroje Z8. -ka, Z8 -ka, a vlastně eh, prezentace, kam jsem byl jako pozván, čeho si jako nesmírně vážím, jako je to skvělý. Teď probíhá prezentace toho nového přístroje, která probíhá třeba hodinu a půl. Dejme tomu. Dejme tomu. A ty sám víš, kolik času se mluvilo o fotografii a kolik času se mluví o videu. Hmm. Jako, když budu hodně vstřícnej, tak je to pade na pade. Ale já jsem fotograf, 100%. Já prostě jako, já tomu přestávám rozumět, proč žádná značka nevyrobí fotoaparát pro fotografii, proč neustále mi někdo vnucuje nějaký 8K video, že tím můžu natáčet, když já to nikdy v životě neudělám. Já chci fotoaparát, já který, jsem bude vy... prostě fotit. který bude fotit a dělat jako dobrý fotky. Tím neříkám, že tyhle přístroje nedělají dobrý fotky, dělají dobrý fotky, dělají skvělé fotky, ale mě zajímají funkce clona čas, Nastavení citlivosti. Hmm. To jsme zpátky, ty foťáky, já nevím, vy, co se na to díváte, napište mi tady do komentáře, jestli si vybavujete nějakou skvělou ikonickou fotku, která vznikla digitálem. A napište tam, která fotka je pro vás jako ikonická, to je jedno v jaké oblasti, reportáži, portrétu nebo co. A společně zjistíme, že to je fotka z aparátu, který uměl maximálně nastavit čas, nastavit slonu a ISO. Tečka. Jenže to bylo, to bylo v dobách, a troufnu si, říct, že ty doby už jsou pryč. A to 100 Kdy ty fotografové, a teď to je bez uvozovek. Bez byli opravdu fotografama, kdy to nebyli, teď před chvilkou kolega říkal hezký výraz, kdy to nebyli vizuální umělci, jo? kdy ten foťák vlastně nedělal tu fotku za ně, kdy kromě toho, že vidíš ten záběr, tak ještě musíš nastavit časovou citlivost jo? Jo. k tomu, abys jako dosáhl toho efektu, který chceš. Dneska ty foťáky to udělají za tebe. Ale já to nechci. Já, vím. já si to umím hmm. nastavit sám. Dělám to takhle celý život. Hmm. Až se vrátíme zpátky k cenám Anděl, tak vlastně a budeme si dopodrobněji třeba chvilku povídat o tom, jak, jakou technikou a jak vlastně k tomu přistupuju, aby jsem stihl vyz to video, který jsme si chtěli pustit někde můžeme. pod obraz. Teď už můžeme. Můžeme. No. Který vlastně já jsem za vemte si, že tam vytvořím absolutním časovým jakoby stresu, presů jsem Já. letos vytvořil 80 portrétů. Já ho pustím a budem povídat o tom, jo? Jasně. povídej, nechtěl jsem, tě, nechtěl jsem tě rušit. Takže to je skoro premiéra tady toho videa z uh, posledního ročníku jako předávání Cen Anděl, kde vlastně uh, vy teď uvidíte teda ten počet světel, když se na to budete pečlivě soustředit, uvidíte teda i tu techniku, to už jsme řekli, že teda mm -hmm. je to ten Z9 od Nikonu. A vlastně, co chci říct, já se fakt těším na to, já vůbec nespochybnuju, co říkáš, ale mm. já nejsem vizuální umělec. já jsem fotograf. Mm. Jako jsem velizý fotograf, znám stovky kolegů, jsou fotografové, a nevím o tom, že někdo z nich by něco přepínal na nějaký video. Jako jo. Já fakt já, já tomu přestávám rozumět, jo. tomu jako trendu, hmm. proč skutečně ty firmy nejsou schopné vyrobit jako fotoaparát, ne, nechci jednoduchý fotoaparát. ať to klidně má v sobě ty e, různé e, autofokusy, který tě sledujou tvoje oko a tvoje zuby a, a tvýho psa, to všechno se v tom samozřejmě dá nastavit. Mm. Ale tohle, co teď vidíme v tom videu, já no, já, já k tomu radši nebudu jako by nic říkat. Já opravdu se těším, jestli nějaká značka přijde s tím, že to bude prostě aparát, který bude čistě pro fotografy a ne pro ty, jak ty říkáš... Vizuální. Vizuální umělce. Nebo oni, ti zástupci firem výrobců, tak rádi používají termín tvůrce obsahu, hmm. na což já jsem úplně alergický. Hmm. No. Jo, ono, ten, ten trend v té v technice, to sem úplně nepatří, ale přijde mi, že, že to nám právě jakože vnucují ti výrobci. Ale teď mě napadlo čověče, že vím o jednom foťáku, který teda je digitální. Jasně. A který je dělaný přesně pro lidi, jako sešty. Mně se hrozně líbí. A teďka... Já jsem fotograf, já nejsem nic víc. Teďka nechci zblbnout ten název. Ani nic mý. Ale je to... lajka M10 a teďka se omlouvám, M10D tuším, Rozumím, ale to je to je, je... Totiž, počkej, ja... to je totiž foťák, který kde nastavuješ čelno na objektivu, ano. čas kolečkem na těle. Uh -huh. A citlivost nastavuješ místo displeje. Tam máš kolečko na nastavení citlivosti. Uh -huh. A to nemá ani displej. A to je všechno. Uh -huh. Nic jiného ten foťák uh -huh. nemá. Přesto je digitální. A Jasně. Tohle to je za mě úplně boží. Jasně. Proč tohle někdo nepřevede z těch velkých značkách, nebo z těch Tohle je taky obrovská značka ale vlastně z těch jako z těch, z těch, e, víc mainstreamových. Proč ano. někdo tohle neudělá? Jakoby pro... Jako, já bych jako věděl odpověď, ale nechci no, tady úplně... No, já, odpověď, ty asi tušíš, co bych já, řekl. Já to tuším, no. Takže hmm. já vůbec nechci být nějaký zkostnatělej tady jako působit jako nějaký zaprdělej jako člověk z pravěku. To Naopak porodně, vidíte, ne? že pracuju s poslední technikou, jak tam psal kolega a vyhrál tu vlastně uh, to, ten bod získal mm. uh, v těch odpovědích, ten že to je to Z9, ale uh, to je v pohodě. Ale rozumíte, proč, proč já tam musím nosit jakoby to video? Možná by to ani nemuselo stát jako třeba ty věci tolik peněz, když by tam ty videa jako nebyly. Když by to byl jenom foťák. já nevím, jo? to už jsme <laughs> někde úplně jinde, abych se do tohohle nechtěl jako pouštět. Jo? Pojďme zpátky jako, uh, Tý jako práci fotografa. No. No, no, video nám tady běží a my si vlastně za chvilku, jakmile doběhne, je to asi 8 minutový, tak si... Běží to někde v koutě, jo? Předpokládám. Jo, já si myslím, že jo. Vidíte to. Je to full screen rado, nebo okno, je to full, full screen, takže to bude krásně vidět. Ale, no. e... ale klidně, jestli to, tak to můžeme stáhnout někam na kraj a já budu, nebo můžu mluvit k těm situacím, jo? No. Takže teď vlastně, je to tak, že teď mluvím k tomu obrazu, který tam teď probíhá? Ano, ano, ano přesně prostě tak. Tak teď vlastně, jako, takže znovu chci poděkovat Davidu Horvátovi, kamarádovi, který letos vzal několik svých kamer a natočil tady takovýto making of, jak, já vlastně hmm. jako, jak to vlastně celý probíhá, abyste to viděli s tou mojí jakoby, prací tam, kde stojí to studio. Hmm. Ten David to teď natáčí, vlastně tyhle záběry jsou skoro z toho mého studia. Takže já to studio mám postavený opět přímo no, ne vedle stage, ale vedle tribuny, hmm. kde se hmm. Tady se ty nominovaný u těch stolečků hmm. a vedle hmm. mě je tribuna, kde se hosti partneři a tak dále a tak dále. Ale je to přímo uprostřed toho dění. Mm. Mám studíčku, který jsem letos jako každý rok vymyslím si nějaký styl, jak bych to chtěl udělat. Letos jsem fakt natáhl jako úplně jednoduchý šedý pozadí. Postavil jsem tam několik těch světel, který nevím, už víme, kolik jich tam je nebudu napovídat. A teď zrovna uh, vidíte, že pan Svirák dostal jako, vstoupil do síně slávy, což je jedna z takových unikátních jakoby. A od prezidenta Pavla tam dostal cenu. A teď už stojím tamhle vpravo v obraze a minutu hmm. minutu potom, co tu cenu získal, už ho mám tady v tom svém studiu. Natáhl jsem si tam to klasický tepich, jak z Byk postavil jsem si tam nějaký casey, uh, který jako dávají tu atmosféru té backstage, vidíte tam někde ty světla a samozřejmě na začátku jako probíhá takový to, jako e, předtím, než začnu vlastně vůbec pracovat, tak se rozhodnu pro nějakou jako citlivost, kterou bych chtěl maximálně používat, mm -hmm. což tady v tomhle případě můžete si typnout, ale bylo to 800 e, asa. Mm -hmm. který jsem tam nastal, tomu přizpůsobím intenzitu toho svícení, protože přesně se vám potom dějou věci, že to pak uvidíte v těch fotografiích, jako třeba tady, vypsaná fixa zvítězila, ale v okamžiku minutu potom přijde jejich jako pět kolegů a najednou se vám ten obraz rozšíří jako z jednoho portrétu třeba jednoho člověka na, na skupinu. Nad obrovskou skupinu a vy máte asi tak jako 10 vteřin na to zareagovat na to světelně mm. a expozičně abyste tam jako to pak vám přijde jeden člověk tři lidi někdo přijde v bílém druhý přijde v černém takže ten progres i v tom svícení. Neuvěřitelně flexibilní. neuvěřitelně flexibilní. A jako na všechno se bavíme, 80 lidí naportrétovat během, jako podle toho mího, co si v těch fotákách přištěte jak dlouho to trvalo, tak to trvalo asi třeba 90 minut. A Teď se vám tam vystřídá jako tahle masa jakoby lidí, který ještě za váma stojí jako 30 novinářů takových těch jako i různě bulvární, který do vás strkají a vůbec nerespektují, že vy jste si tam jako... Že to je prostor. No, za je to můj prostor, <laughs> nad kterým jsem měsíc přemýšlel, stavil, vymyslel, tak dále. Tady zrovna vidíme, to je David Birkas, maminkou, mm -hmm. a což je k tomu takový zajímavý příběh, že já Mekyho šbírku jsem... Mě do toho skočím, tohle je ten René to. to jo. Májdes, o kterým jsme se bavili. To ne? je René to májdes, který vlastně má na starosti ty světla, to svícení, který vlastně, jak vidíte leto, jsme přešli úplně na jiný systém, žádný záblesky, úplně to je, to je stejný, jako bych řekl, progres jako od těch bankovek mm -hmm. k tomu internetovému bankovnictví nebo k tomu, že to máme v mobilu. Z toho, že já jsem byl zvyklý vždycky jako ty záblesky a bléskat, tak najednou už vlastně v loňském roce jsem se rozhodl svítit pevně, protože ta časová úspora a ta, ta, to zjednodušení pro mě a vlastně ty světla jsou tak skvěle výkoní a tak skvěle ovladatelný, že pro mě to je jako ta pružnost, jak jsi říkal, hmm, v té hmm. tvorbě je fenomenální. Jo. Samozřejmě to má to věc, svoje to, ale. No, ano, to mě zajímá. Což jsou ty technické věci. Ty nikdy nedosáhneš vlastně třeba té hloubky ostrosti a tý, toho obsahu té fotografie, jako u toho záblesku. Tam, tam se dostanu úplně do jiných čísel protože budu pracovat s citlivostí, nevím, řeknu 100 hmm. a sá na jednou zacloním si to na clonu jako kolekci 8, 16. Hmm. Eh, budu to mít provostřený až k tomu pozadí a pak si s tím následně můžu cokoliv dělat. Ale vlastně eh, těch proti je tak strašně moc v tomhle případě, že než já bych jako tam dal třeba kontra správně a správně jako blézkou do toho, teď vám tam chodí brejlatý lidi a, a holky celý v bílém a vedle toho vám přijde jako někdo, kdo je celý červený a je to fakt složitý s těma zábleskama, tak tady to jsme našli úžasnou cestu, ty René by vám řekl, jak se ty světla jako přesně výrobně jmenujou, já tady mám napsáno DMX300B, tak to je asi název těch světel, který jsem na tohle jakoby používal. Jo? Už někdo odpověděl správně? Už někdo dostane ním? No já nevím, jestli to bylo správně. Skončili jsme u 11. světel Pisurky. Zdravím Pisurkyho. Píše Dobré popoledne. Světla byla dvě. Jasně. Tak, píšte dál. To nebylo správně. Michael Mn fotografii pět světel. Ještě jednou přečti a fanfára. Michael Tadá. MN Takže je světel. Michael, Michael fotografii. Tady jedna z fotografií, která tě čeká, jestli tím zalistuješ. Kniha bude tady na tvý, na tvý jméno u pánů ve Fotoškoda. Takže no, blahopřejeme, skutečně bylo pět. Případně je to psáno slovensky, pokud, pokud seš Michael ze Slovenska, nedostaneš se do Fotoškoda, napiš na marketing zavináč fotoškoda.cz a napiš, že si tuhle tu cenu vyhrál a my se s tebou domluvíme, jakým způsobem to doručíme. Takže gratuluju. No a rovnou si můžeš připravit druhou knížku, protože Lubomír Mičánek píše, já si myslím, pět světel. Takže Lubomíre, ono to totiž není úplně jednoduchý, těch pět světel. Každý Každýho by napadlo, já jsem překvapený, že vás nenapadly čtyři, protože... To je takový obvyklý se že? Jo, jo. Tady teda, to je David Horvát, autor, uh -huh. uh, autor toho videa, který jste teď viděli. Uh -huh. Tak vlastně ty čtyři světla by byly jakoby nejlogičtější, ale to pátý světlo bylo použitý na hrany těch kejsů, který tam byly okolo, který dělali takovou tu atmosféru té backstage, který byste ty fotky viděli v plném rozlišení, což možná budete příští rok mít šanci na cenách Anděl, kde asi připravíme výstavu z těchto portrétů. Tak vlastně tohle světlo, takový speciální, nám rámovalo vlastně to v okolí těch portrétovaných mm. a vytvářelo takovou jako tu atmosféru toho muzikantského zázemí. Takže blahopřeju vítězům je správně, no. Dvě byly ty hlavní, takový velký oktagony, metr 20, metr 50. Pak byly dvě e, světla, které nám ty, tam byly ty hmm. no, a pak bylo jedno tohle, který nám tak svítilo zajímavě na ty hrany těch beden. Hmm, hmm. Já rovnou uh, tady projedu další uh, pozdravy. Do, dotazy, pozdravy. Uh, tak Pavel Pližinger, tři světla, Pavle, už pozdě, uh, mm. uh, už víme, že to bylo pět. Uh, David Eliáš píše, že ta věc, na který se ukládala ta data, floppy disk, disketa. Disketa, no. Disketa, Teď tak jsem to bylo se no. Disketa. Byli to, no, to Tak jako... tam se vyšlo 1,5 mega, čo? No, byly to v obrovský krabice, <laughs> diskety, uh, úplně šílená věc. <laughs> Jaroslav Tašek píše šet světel a Fujifilm, už víme, že to nejsou správné odpovědi. Jan D. píše tři světla, Jan Berousek deset světel, takže Jasně. teď už... Takže, aby jsme to shrnuli, bylo to Nikon Z9 s hmm. objektivem, pozor, nemáš čas měnit skla. 24,70? Bylo to 24,72,8 hmm. po celou dobu, protože přesně se ti dějou věci. Přijde ti jeden člověk, nevím, zpěvačka, solistka, jenže tam má kapelu, Pem rebit, která je tam na začátku mm. toho mm. videa s celou svou partou a najednou za ní si stoupnou čtyři chlapy, protože to je její kapela. No tak co uděláš? No, nemáš kam ustupovat, To je za tebou stojí ty vlčáci, mm. který ti tam kradou to tvoje. A... Ale to oni rádi. To, to oni rádi a vlastně takže úplně nejjednodušší je no, prostě, prostě změnit, změnit tu hodisku. Ale tu tak 2470 Víme, že to je nejlepší, nejlepší zoom od Nikonu, nic lepšího nedělají že jo? tu dva osmičkou řadu a to je skvělý objektiv. Já jsem ho používal mockrát a Jasně. jako kresba všechno úplně dokonalý, takže tam jako není, Naprosto není důvod způsobili. se bát, že by jo, jo. to těch 45 mega nebo kolik nevykreslilo. Úplně jo. Jo. s přehledem. No já bych ještě hrozně rád pustil ty fotky. Jo. Jo. Teď už můžeme. Tak. tak, já budu teda komentovat. Takže tady to máme e, velmi speciální setup, jsem vytvořil e, s, vlastně s tím Matyášem Vordovou, o kterém jsem mluvil, který je vlastně autor veškerých třeba těch věcí, které běhají na těch letkách, e, za těma lidma ve všech těch klipech, jako se kterým už jako dlouho spolupracuju, e, který teď třeba dělal kompletně celou tu e, Eurovizi, kde byla jako česká kapela. A když mi řekl, že k dispozici měl, a teď si typně kolik světel bylo v té hale na té Eurovizi, je to nějaká velká estráda eh, hudební evropská, 20. 54 tisíc světel a tisíc metrů čtverečních letkových stěn. 54 tisíc hlav bylo v té hale separátních plus tisíc metrů čtverečních letkových stěny, což je jako neuvěřitelné. No to je... To je strašný. A tady to, co jsme jako vymysleli, co vidíte tady tu, ten, ten portrét, který ještě jednou děkuju Lukáši Wagnerovi, který nás vyfotil mým Nikonem D a teď nevím, možná 850, nevím, nebo 850 leží podle mě, vedle mě, tak jo, možná tak. to bylo nějaký D5, tak díky Lukine, tak vlastně tady jsme postavili tady to jakoby studio, budem tomu říkat studio, mm -hmm. pod tribúnou to je postavený pod tribunou. Nade, na nade mnou sedějí ty lidi, všichni ty nominovaní a ty, co toto. To. A my jsme zalezli vlastně pod to, tu hloubku toho prostoru jsme udělali. Takže jsme tam dali ty od Fomej ty světelné tyčky. Ví, pak nějak těch světel tam bylo jako nevím, tady, tady zrovna jich bylo třeba 20, jako jo, hmm. ale kvůli tomu vytvoření toho prostoru. Hmm. Pak je další fotografie a to je letošní vlastně René, když jsme to jako svítili a tady je důkaz, jasně. tady je důkaz, že těch světel je pět. Jo, tady to vidíte. Dvě vzadu, dvě vepředu. A tady a je to spodní, tady, tady který je to dělá ty bedny. Jasně. Jo, takže tady to máte, důkaz místo slibu. Tak, tady to je vlastně z toho, když jsem to portrétoval e, úplně poprvé, to je z toho Fora Karlín a tady mm -hmm. je to postavený pod schodištěm, vlastně jako byste řekli v kumbále, že všichni vcházejí jedním vchodem, všichni jdou po schodišti a pak jdou na ten červený koberec. Mm -hmm. Jenže je to schodiště, má jakoby pod sebou tu věc, ten takže prostor, vlastně je. vy všechny ty lidi, kteří do toho sálu vcházejí, tak do, tam jsme dali nějaké provázky, asi tam byl nějaký sekuriták a prostě kdo mi přišel jakoby zajímavý, kdo byl jako ten rok nominovaný, tohle je kapitán Demoziopartou, partou, tak vlastně jsme je tam pozvali a oni přišli. Tenkrát to bylo ještě takový jako, že ty lidi, to je taky zajímavý ten vývoj, to bylo takový jako, a co, jaký fotky, nebo jako, o co jako jde, jo? víš, takový jako, když děláš něco poprvé, není to úplně jako jednoduchý. Mm -hmm. Kort u lidí, kteří jako, e, jsou jako vel, velký jega, velké osobnosti mm -hmm. a přesvědčovat je k něčemu, když ještě vidí jako, že přeci jenom to není úplně jako takovýto domácí focení na mobil, že tam samozřejmě teď jsme tam měli ty velký záblesky a ty velký oktagony tak takový jako, no nevím, a na co ta fotka a tohle a proč a make-up a kdo to bude dělat a to. A to ty uh -huh. nechceš, jo? Ty chceš udělat jako spontánní fotku člověka, a jako, který je nominovaný, tohle. Uh -huh. uh -huh. Střih, bavíme se o letošním ročníku, stála mi tam fronta lidí, já jsem musel odmítat. Jako tam opravdu stálo lidi, kteří se chtěli portrétovat, všem se omlouvám, skutečně se omlouvám těm lidem, který jsem jako musel odmítnout, ale nebylo to v mých silách jako ty portréty vytvořit jako všem. Takže hmm. vůbec nic to nebylo proti někomu, ale byly pro mě nějaký zásadní body typ, typu jako udělat portrét pana Sviráka a, nebo nevím, řeknu tady vypsaný fixy, která po 12 letech nominací poprvé úspěla, konečně tak hmm. uh, se nezlobte, že jsem musel jako trošičku jako selektovat, jestli jsem třeba někomu to řekl, třeba jako trošku jako, promiňte, nemám čas, tak jsem ho skutečně neměl. Tak to je jenom ten progres. Mm -hmm. Tady vidíte, tady na této fotce je hodně dobře vidět, jako vlastně to schodiště, jo? Mm. To vlastně vidíte, že to je nějaký spodek, jako kdybyste vlezli domů do... do uh, kočárkárny, nekám. jo, přesně do suterénu. A tam vidíš jako jenom ty kusy toho betonu ze spoda Ale ono je nasvícený. Vlastně, vlastně hrozně zajímavý pozadí. Jo, jo. To je dobrý. Jo, ale musíš nad tím jako přemýšlet, stavět to. Teď hmm. samozřejmě tady už se dostáváme do toho, to, mimochodem je to na hrozně zajímavém místě, kam se jako taky málo lidí. Není to úplně jako standardní, že by si si stavil v... Národní galerie jako studio, protože to proběhlo v Národní galerii ve Veletržním paláci v té velké dvoraně, kde byla jako, nevím, vy, vystavená moravská epopej, tak si vím, že tam se postavila tribuna a já jsem pod tou tribunou, hmm. vlastně nade mnou sedějí lidi, možná je tam jedna fotka, kterou jsem udělal tak jako širo, šir, širší záběr, jsem e, vám dal, e, kde vlastně uvidíte klidně pokračuj. Mm -hmm. Jo, tady vidíte ty lidi, já nevím, nobody a tenkrát to moderoval Mikýř, jo? tak to bylo takový jako unikátní, ale že vždycky se snažím vytvořit prostředí a tohle je opravdu bav bavíme se o tom, že jsem dostal 3 metry čtvereční prostoru. Mm -hmm. A tam se snažíš jako něco jako vytvořit. Tady, tady to vidíte vlastně, Jasně. tenhle široký záběr, kde tam to, co je nad tou emou, tak to už jsou nohy někoho, kdo tam sedí na té tribuně. Tady vlastně no jasně, lidé, tam už sedí lidi, normálně koukají na ten přenos. A to celé, takhle to vidíte, jak to je. My jsme to vykrejvali. Tady vedle mě už nějaký hasičák, za mnou stojí hasič, který je nervózní z toho, že mám světla pod tribunou, co se stane, zase nějaký casey. Takže jo, tady to vidíte vlastně, jak to probíhá. Tohle je ta Lucka s Matyášem, který mi s tím jako hodně pomáhá. Tady Kato, Praga Union, jo, a tohle a to už je jsme letošek. to už jsme v letošním ročníku jako zase vidíte. pojal jsem to trošku jinak. Mm -hmm. To je, ale to je, ale jako super. Když vidíš to, když vidíš to video, eh, jak to všude kolem žije. Strašně. Eh, a ty máš za zády, nevím, 200 lidí. Mm -hmm. Rozjetý mejdán. Jak to skončí? Úplně rozjetý, velký mejdán. Kde no. všichni začnou v ten moment slavit, pít, vedle tebe je výčep, ještě ke všemu, co jsem nevěděl, ten se tam dostal nějakou jakou náhodou, mm -hmm. takže ještě tam chodili si lidi na pivíčko, vedle byl bar a ty seš tam jako a tvoříš jako nějakou sérii jako portrétů to tomhle To je to, co mi na, na tom přijde hrozně, hrozně hezký, že to je to vlastně vytržený z toho prostředí, ale přitom je to v té atmosféře. To je, to no, je jo. fakt výborný. Přesně tak, no. Jo, tady vidíš, to je vlastně prezident Pavel předal mu tu cenu a za pět minut už sedí jakoby u mě a uh, to je myslím, jo, ještě si pozval kamaráda, že jo, tak, takže... Jo, to je, to, je, to, je, to je... Mně se hrozně líbí ten, ten nápad, že to děláš prostě v ten okamžik. To je, uh, to je hrozně dobrý. A na, na těch na těch očích a na těch výrazech, to je, to je podle mě hrozně Jasně, základný. když ty lidi potom někam odvedeš, jako vedle, tam máš, já tam měl k dispozici další halu, kterou jsem mohl mít celou pro sebe, hmm. jo, ale než se ty lidi tam dostanou, než to, naopak, ta, ta atmosféra, která tady je, která je okolo tebe, že opravdu za tebou stojí ještě, já nechci o těch lidech mluvit špatně, jo, asi to někdo dělat musí, ale no. myslím, takový ty lidi, kteří tam čekají do rána v křoví a snaží se. Jo, teď ještě tohle je zajímavá fotka. Tohle jsou vlastně lidi, který jako nikdo nikdy nevidí, ale tohle jsou lidi, kteří mi tam přivezli ten koberec, natáhli mi tam všechny ty dráty, protože to samozřejmě musí mít nějaký extra okruh. A tohle jsou vlastně kluci, technika jako mm. z Contralightu, která se ti stará o to, že všechno funguje že tam dají nějaký paravany, aby si úplně jako vyloženě tam nesvítil do celého toho sálu. Takže kluci, Vítěz, díky moc. Mm -hmm. A tady to je vlastně ještě poslední fotka, to je jako produkční tým. Cenanděl, že jo, Lucka, Zuzka, Matyáš, prostě Vítěz. Zbytek té party, který jsou, to už je úplně, pot, to už se balí. Vedle mě jezdí vysokozdvíždní vozejky, hala je otevřená venku je asi 5 stupňů pod nulou, byla strašná zima, přitom je to nedávno a za mnou už propuk jako bujarý veselý, tady se někdo opírá o světlo, vidíš, natáčí už úplně jinam, na zádech Ach, máš ne? rozjetý liby, l, lidi, jako fakt velký večírek a ty ještě chceš těmhle lidem, který zatím tím celým stojí, jako udělat fotku, jo, Zuzka to hodně platkala, tak to bylo jako, jako vypjatý. Hmm. A já jsem asi za tři hodiny odlítal na Filipíny e, po skončení e, tady toho, kde jsme skončili v půl třetí ráno a v sedm ráno mi z Vídně letělo letadlo a letěl jsem fotit na Filipíny, takže e, život fotografa je divoký. Takže se nenudíš? Ne, to nejde. <laughs> S fotákem to nejde. Musím říct, že to povídání o fotkách, když jsme viděli před chvilkou to to video, takže je, je, vlastně úplně úžasný a nevím jak vás, ale mě to fakt jako hodně, hodně vtahuje do té do atmosféry. To je úplně, úplně, úžasný. Kouknu ještě co nějaký e, dotazy. E, Michael Emen Photography píše děkuji velmi pěkně za nádhernou cenu. Úžasný fotografa, pozdravím ze Slovenska, napíšu e-mail. Děkujeme, Jan lakce. Berusek píše dobrá práce. No, díky. ty brďo. Díky. Uh, Františku, náš čas je téměř, téměř u konce a já když kouknu na ty hodiny, jak vůbec nechápu, jak nám ta zhruba hodinka uh, jak nám utekla. <laughs> tak jsou to fotografie, je to skvělý. Já jsem z tam někdo napsal, jestli někdo si pamatuje nějakou jako ikonickou fotografii z digitálního fotoaparátu. Ne. Já všechny, který si to pamatuju, tady, to tady není zatím. tak dělali lidi, kteří si to tahali na zádech, jako ty foťáky. A umělo to jenom slonu a čas. Hmm. Ne, to je jenom tak jako k tomu, jak si se bavil o té technice. Jako vidíte, pracuju tím posledním, co trh nabízí, jako vlastně dělá to jako neuvěřitelné věci, ale pořád trošku nerozumím tomu, proč to má v sobě jako to video, který já tam vůbec nepotřebuju? Hmm. Je to ano. je takový dotaz, nevím, asi e, ona pláču, na to, ona ale na to asi nikdy někdo neodpoví právě, nikdo neodpoví. Ale... Nikdo mi na to ještě neodpověděl. Proč jako foto, fotograf musím jako mít ve foťáku 8K video? Jako. Hmm. Nikdy jsem to nezapnul. Nepřepnul. <laughs> Třeba ten čas ještě přijde, hele. No, můj ne. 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 já chci fotografovat. Mě to baví. Pojde. No, jsme na, tom, jsme na tom úplně stejně. Já když dělám rozhovory kolikrát se zástupcem těch značek, Většině. tak oni to o mě ví, že... že se no rozhovorí. a co ti odpovídají? Proč je tam ne, to se, video? Ne, oni se mě ptají, jestli už jsem se nějak jako vzdělal ve videu. Já vždycky říkám, hmm. ne, ještě nevzdělal. A no oni to, je, to neplánují. Jako, víte, co to je? Jako kdybyste se řezníka ptali, proč neprodává jako zeleninu. To je jako úplně přeci jako jiná dimenze. Nebo jako Malíře se ptali, proč nechce řídit tramvaj jako. Hmm. Já tomu nerozumím. Takže neodpověděli ti na to. Ne, ne to ne, je jako... Oni neodpoví, ale <laughs> uh, jako vím, vím o značce, yes uh, která se ti úplně jako netají, uh, že ty jejich přístroje vlastně jsou uh, daleko, na, nabízí dolší. daleko víc, no to ne. bych neřekl, ale že nabízí daleko víc možností ve videu, než v té fotografické Jasně. To je dobře, části. Dobře, takhle podávají video, to je jako videokamery. Ale oni totiž, oni totiž jako tvrdí, no. že to video má vlastně dneska navrh. že Čeči, Jako u mě, jako u fotografů? Ne, ne, ne. Oni, oni jako mají tu představu, což já vůbec nechápu, no. že když máš plácnu 8K video, no. no takže si z toho tu fotku přece můžeš vystříhnout. Jakože budu natáčet tím a pak s toho tak budu... se budeš stříhat fotky, to byl blbost, věď. No tak to, to jsem ještě neslyšel. <laughs> tak to je úplně nejvíc, jako. Tak to... <laughs> no to snad, ježišmane, teď vůbec nevím, co mám dělat, jako. Tak to je úplně pro mě šokující. Tohle ti fakt jako někdo řekl? Hmm. Tak to je ne, to je vrchol. No, ale nejhorší na tom je, že jako... Uh, lidi jako ty, nebo jako já, se tomu stejně nemůžeš bránit, že jo? Jo, no, takhle jako. No, můžeš uh, to nekupovat, že ty fotáky, že jo? No, ale, jasně, ale jako, když budeš mít všechny fotáky, které půjdou tímhle směrem, mm. no tak co ti zbývá? Koupit si. No, ne, to už pastelky, taky, a tu, ne, to, a ne, to, už a taky, papír No, a... jasně, nebo vytáhnout FN2 a, a chodit si jako to, ale pojď, jako bavíme se o profesionální práci, a to fakt nejde dělat FN2 v současnosti, nebo to prostě nejde. Takže jako, jasně, jedeme to, ale jenom fakt, jestli mi někdo umí odpovědět, proč mám ve foťáku jako 8K kameru, jako fotograf. Já, já vím tolik, že natáčení videa a fotografie vyžadují úplně jiný přístup. Já teď pracuji na jednom velkém projektu, s chorou okolností je tam jak se ten kruh zase trošičku jako uzavřel. Teď jsem zrovna strávil nějaký čas s Jardou Jágrem. A vlastně vedle mě je tam filmový štáb. Mm. S zdravím Julia a jeho bratry. To ty lidi v životě neudělali jedinou fotku. A já jsem nikdy neudělal jedinou jako minutu, záběru. minutu záběru. Takže to jsou úplně jiný profese. Je, oni respektují mě a já respektuju je. JJ je kameraman, e, úžasné věci, zírám na to, pracují fantasticky, ale oni mají svůj prostor, pak dají mně prostor, vůbec si do toho nezasouvají a jsou to úplně diametrálně jiný jako profese. A, který na to úplně diametrálně jinak koukáme. A tohle to mě právě trochu znerozňuje, když vezmu to tvrzení ty A to se firmy. někdo snaží spojit, jo, tohle? Do to jednoho se, člověka, jo? To se většina, většina firm, výrobců, foťáků se to snaží. Ale mě, mě jako trošku znervozňuje, že ty lidi, kteří jako vymýšlí ty foťáky, no. no tak ty by přece jako měli vidět první poslední o fotografii a první poslední o natáčení, když už teda... A a hlavně uh, o těch jako o koncových mi, uživatelích. A hlavně mi přijde zvláštní, jako že ty, ty dva světy, které jako z mnoha, z mnoha úhlů pohledu fakt jako podle mého názoru nejdou sloučit, tak oni ti řeknou, že to bude to nejlepší. Z toho jsem tak jako lehce, lehce, lehce že, jo, že, z těch řezníků uděláme takový jako zelenáři, všechno si se to, jo, tramvajáci budou malovat, jako a všichni jo, jo. budou dělat všechno, no, jo. No, Aha, a když budeš, tím, budeš, budeš doktorovi, tak jim to spíš tady u nás na recepci, víš, třeba. Jo, jo, zuby, Že člověk, zuby, který ta... se stará o srdce, ti současně vyřízne kůří v oko. To je perfektní, teda. No. To je úvaha, to je, to je teda. To, to končíme, teda. Já se všem omlouvám, jo, to, kam jsme se to dostali. Ale já tohle fakt jako, já jsem trošku jako mimo uh, asi, protože jestli jako skutečně někdo z těch lidí, co, co rozhodují o tom, že se to takhle jako vyrábí, přemýšlí tak, že jako fotograf bude současně jako kameraman a nevím, co je ještě, tak to je úplně jako pro mě, to se omlouvám, to jde úplně mimo mě. Jako já jsem 30 let pracuji na tom, abych dokázal udělat jako dobrou fotku, kterou jako je prostě dobrá fotka. Jo? A za kterou jako jsem nějakým způsobem odměňovaný, oceňovaný, pracuji na tom, ale já vůbec nemám ani na vteřinu mě nenapadlo, že současně budu natáčet nějaký, jako, že si natočím video jako třeba z těch cenanděl. No to, to, to je úplně jako, já to nechápu, no. no. jsem z toho zaskočenej. Omlouvám se. Omlouvám se, přátelé. Františku, já jsem hrozně rád, že jsme skončili takovýmhle vlastně velmi přirozeným způsobem a naprosto jako nefalšovaným zděšením. Yeah. Každopádně, jestli se tady uvidíme za půl roku nebo za rok, tak si hrozně rád to naše dnešní povídání připomenu, protože určitě se dočkáme ještě spousty dalších překvapení. Každopádně moc ti děkuji za úplně bezva rozhovor. Já, já děkuji a za pozvání. těším se příště. Já děkuji za pozvání a skutečně jako navštivujte tenhle palác fotografie, protože já sem chodím od toho vzniku tady toho baráku. Teď zrovna mi tady vedle David Obiáš zvětšuje nějaký zvětšeniny a tenhle festival je úžasný. A možná se tady s někým setkám v průběhu, že sem zajdu a můžem si povídat o tom, jestli teda ty foťáky mají být současně videokamery, anebo jestli teda budou zase fotografové fotografové. Tohle je totiž úžasná věc na Fotoškoda Festu, že se tady fakt potkáváme jo. s lidma naživo. Jo, jo, to mi přijde úžasný. Tak jo, ještě jednou ti děkuju, vám děkuji děkuju za pozornost, mějte se krásně a u dalšího streamu se těším na viděnou. Ahoj. Ahoj a blahopřeju vítězům.